Jardo, vítej ve Slavii. Dnes se absolvoval zdravotní prohlídku, poté podepsal smlouvu do 30. června 2019. Jak se cítíš jako slavista? Tak já jsem se tu na Prahu a na Slavii velmi těšil a jsem rád, že jsem to přestoupil. Ty přicházíš ze Žiliny, jak by ses představil fanouškům? Jaký jsi typ hráče? Tak já si myslím, že jsem celkem silovo technicko-rychlostný hráč a doufám, že vám pomůžem. To je teprve 21 let, ale v Ačku Žiliny už si působil více než 4, nebo téměř 4 roky, takže už si cítil, že by se potřeboval posunout zase o kus dál? Tak už jsem to cítil a myslím, že Slavia bude dobrý krok k tomu, aby jsem napredoval v svojej kariére. Stačil si se vůbec v Žilině rozloučit po tak dlouhé době? No, před troma dňami jsme mali s chalanmi na mojom byte trošku rozlučku, ale myslím si, že to bylo s mierou. Zítra čeká Slavie další přípravný zápas, je možné, že už tě uvidíme v dresu Slavie? Něčo mi spomínal pan Jinoch, že ten už chcel, aby ma viděli zajtra na zápase aspoň 20 minut, tak myslím, že ma tam uvidíte. S čím přicházíš vůbec do Edenu, do Slavie? Tak myslím si, že Slavia potřebuje dát viac gólov a myslím, že jsem hodný na to, aby som Milanovi Škodovi pomohl k tomu, aby som ho trochu atakoval. Ty jsi zahrál evropské poháry v dresu Žiliny, dokonce se střelil Rijace gól, takže i pro tebe je taková motivace tady ze Slaví vykopat ty poháry, což bude takovým cílem pro jarní část. Tak s klubem jsme se dohodli, že jdeme hrát do té vyšné priečky a chceme hrát tu Evropu, tak doufám, že se nám to podarí. Už jsi si stačil prohlédnout ty stadiony, jak se těšíš, až vyběhneš k prvnímu zápasu tady v Edenu? Stadion je nádherný a doufám, že tu budeme hrávat a těším se na to.